a Radek Rejšek nám zahraje na zvonohru pražské Lorety píseň od anonymního tvůrce Jezu Krist štědrý kněže. 28. října roku 1918, čili přesně před 103 lety, se splnil sen mnoha tehdejších Čechů a Slováků, když díky úsilí Tomáše Garika, Masaryka a dalších vznikl uprostřed Evropy nový stát s názvem Československo. V roce 1896, 40 let po smrti Karla Havlíčka Borovského, napsal Tomáš Garik Masaryk knihu nazvanou Karel Havlíček – snahy a tužby politického probuzení, je z ní zřejmá názorová blízkost obou osobností i skutečnost, že Masaryk později svými činy navázal na to, co Havlíček na přelomu 40. a 50. let 19. století započal.